Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru a dnešním tématem bude Atlantida. Tak se pohodlně usaďte a já mám tu čest tady přivítat Kristýn Don. Dobrý den, Kristýn. Dobrý den, těší mě. Já už jsem diváky navnadila, že si budeme povídat o Atlantidě. Proč zrovna Atlantida? Atlantida je vlastně mýtická věc, nebo tak se domníváme, že to je mýtická věc, která všichni víme, jak skončila. A já se domnívám, že v dnešní době toto téma právě velice aktuální a že ta informace přišla, aby jsme si uvědomili různé věci. Věci, nad kterými bychom se měli zamyslet a poučit se vlastně z těch starých základů a vzít si to trošku k srdci, zastavit se a začít se koukat, co se vlastně děje. Aby jsme nezmizeli podobně jako ta Atlantida. Proto Atlantida. Víme, jak vlastně vznikla? Nebo můžeme začít od začátku té Atlantidy, jak vznikala a co se tam vlastně odehrávalo, jaké tam byly technologie a tak podobně? Atlantida vznikala někdy, nebo vznikala zřejmě dávno předtím, ale měla vlastně jediný záznam o té Atlantidě, vlastně známe od Platona, řeckého filozofa, a ten vlastně uvádí, že ta Atlantida měla působit někdy mezi lety 10 až 12 tisíc let před naším letopočtem. Pro nás je to velmi vzdálená doba, tak vzdálená, že si ani neumíme vlastně představit, co se tenkrát mohlo dít. A vlastně na našich základních školách nás učí to, že naše první civilizace vznikly před rokem 2500 až 3000 před naším letopočtem v oblasti Mezopotámie. Proto vlastně Atlantida, pokud my bychom ji datovali do let 12 000 let před Kristem, tak se dostáváme do situace, kdy do nějakého pravěku, kdy vlastně nemohlo nic tak vyspělého a tak úžasného existovat. V podstatě sám autor Platon ze svého díla vytvořil mýtus, protože Atlantidu ve svém dialogu neukončil a nenapsal přesně její lokalitu. Od té doby vlastně my tuhle lokalitu hledáme a mluvíme zřejmě o 2500 letech, kdy tato informace vlastně vyplavala, kdy ti egyptští kněží předali tomu Solonovi, vlastně potomkovi králu, řeckému politikovi, který ji přinesl zpět do toho Řecka, ale ani ten Solon tuhle zprávu nespracoval a nedodělal. A pak ona ležela nějakou dobu schovaná, až si ji převzal ten Platon a tuhle zprávu zpracoval. Tím vlastně on si zajistil vlastně nesmrtelnost, protože jeho zpráva, tato informace koluje, říkám, už 2500 let a Platon je vlastně nesmrtelný. Je to úžasná, krásná věc a myslím si, že co víc si přát, by si mohl přát autor, který by se vlastně četl po nějakých 4000 letech nebo 2500. Takže to je prostě krásná práce. Platon popisuje, že Atlantida vlastně byla vyspělou civilizací, kde byla ohromná technologie, úroda dvakrát nebo i víckrát do roka, kde snad dokázali létat a prostě měli překrásnou přírodu a krajinu okolo sebe, vyspělá vojska, galéry, cvičiště. Prostě ta Atlantida byla nadčasová. Myslím si, že ještě klidně i ve srovnání s dneškem byla nadčasová. Já bych k tomu chtěla ještě dodat, že vlastně sám, jak už jsem uvedla, Platon z té Atlantidy udělal mýtus, protože ji nedokončil. No teď je tady, vyvstává otázka, zda ji nedokončil záměrně, zda k tomu měl nějaký důvod. Nebo jestli se ta informace ztratila, předpokládám, že ten Solon z toho Egypta si přinesl i mapu a popis celé té lokality. A pokud ona
se ztratila ta mapa také, tak se mohla, nevěřím tomu, že byla zničená, protože ty záznamy po tom celém Egyptě, tak jak ten Solon vlastně zaznamenal tu informaci z toho Egypta, vlastně musí ležet. Mělo to tam být vepsané do sloupů, do nějakých svitků, prostě ta informace byla tam zanešená, protože ty staří Egypťané vlastně zanášeli všechny ty informace, důležité informace, které se v tom Středomoří děly. To znamená, že když byla nějaká velká událost, byla nějaká válka nebo zemětřesení, nebo to, tak oni to tam zanášeli a v tom Egyptě to zůstávalo. Jsem tedy přesvědčená, že i tato informace musela být zanešená a že tam doposud někde leží. Pokud nebyla nalezená ještě a není uložená někde jinde, tak tam prostě musí někde pod tím pískem ležet a čekat na to odkrytí. Atlantida vlastně měla ohromný počet obyvatel podle toho, co se popisuje. I, jak říkám, svoji vyspělou kulturu, co se týče zemědělství, těžby a techniky. Ano, proto nám se to zdá až nemyslitelný umístit do té doby takto vyspělou civilizaci, ale já jsem přesvědčená o tom, že to tak je, protože pokud my se podíváme do okolí toho Středomoří, tak zjistíme, že tam jsou ohromné megalitické stavby, které musel vytvořit někdo před nimi, musel vytvořit národ, který byl tak vyspělý, jak vlastně vypadaly ty stavby, včetně pyramid nebo Göbekli Tepe, nebo vlastně dalo by se popisovat celá ta oblast toho Středomoří. A pokud například Göbekli Tepe věci už mohou datovat do let 10 000 let před Kristem nebo až 12 000 let, tak já říkám, že vlastně v té době my hovoříme o té Atlantidě a pokud teda mohlo tady existovat nějaké město, možná celý stát, já nevím, v tom Turecku, tak jsem přesvědčena o tom, že ta Atlantida byla skutečná. Kristýn, když vy říkáte, že to byla vyspělá civilizace, mohli bychom to trošku porovnat s vyspělostí naší této civilizace? Bylo to na této úrovni, anebo třeba ještě byly v něčem vyspělejší? Já si myslím tak, že pokud Platon popisuje, že Atlantida panovala několik tisíc let, pokud nějaká civilizace může fungovat několik tisíc let, pak je na nějaké úrovni. Je na úrovni takové, že podle mě nemůžou válčit a zdržovat se a ničit ty svý životy a tu svou infrastrukturu válkama a většině nějakým dohadováním, přetahováním a vším. To znamená, že si myslím, že se lišíme od té doby tím, že my jsme ještě tohle nepochopili. Ještě nejsme tak daleko, i když se považujeme za nejvyspělejší civilizaci tohoto světa. Ano, dobře, náš pokrok je úžasný. My jsme vyloženě za 100 let se skočili ze sedla koňského a skočili jsme do rakety a vzlítli do vesmíru a jsme schopní už vlastně přemýšlet o kolonizaci například Marsu, což je zase úžasná věc, takže jsme hodně vyspělí, ale nejsme stále na té úrovni, jak byla ta Atlantida. Já jsem přesvědčená, že oni měli nějaký způsob, že už byli za touto hranicí a že vlastně války a to přetahování se o nějaké území, že už to pro ně byl přežitek. Proto oni mohli fungovat, proto oni se mohli vyvíjet a proto i tak vyspělá ta civilizace. Ano, povídejte. A co vás konkrétně přivedlo k tomu se zabývat Atlantidou? Je zatím schovaný nějaký příběh? Ano, ano. Děkuji za otázku. Je za tím schovaný velmi zvláštní příběh, kdy vlastně já jsem měla pochopit, že se otvírají nějaké informační kanály, které přichází k lidem, kteří je dokážou dešifrovat, aniž by o tom tušili a aniž by cokoliv hledali. Já jsem vlastně k příběhu Atlantis se dostala úplně čistě náhodou, proto je to tak zajímavé, protože
Pokud by se tím zabývala nebo byla badatel celý život, tak asi by se ta věc celá taky musela brát úplně jinak. Ale já jsem tuhle informaci dostala, opravdu ke mně přelítla, já jsem vůbec netušila, co se děje, kdo to je, co to je a proč právě ke mně. Začalo to tak vlastně, že se mi vracel jeden takový zvláštní sen, já už dneska můžu říct, že to asi nebyl sen, ale vize, kdy se mi tam zobrazovalo takové město jeskyní, protože to byl takový vstup do ohromné veliké jeskyně, která ale vevnitř zářila jakoby zlatem a vlastně zvenčí vypadala jako normální jeskyně, ale když jste vyšli dovnitř, tak to bylo, jako byste vstoupili úplně na jinou planetu. A ten se mi právě pořád opakovala, já jsem tomu nerozuměla. Tak jsem to hodila za hlavu, říkala jsem si, tak nějaká snová fantazie, dobrá, tak nic. No ale on se mi vracel pořád dokola, až mě navedl nějak intuitivně, mě to navedlo na mapy, Google mapy satelitní, no a já někdy, když si chci trošku odpočinout, tak se prostě courám takto přes ty satelitní mapy po světě a prostě si hledám taková různá místa, kde mě to zajímá, tak se dostanu tady k moři nebo do hor a tak prostě já u toho relaxuju. Tak tentokrát mě to navedlo a ukázalo mi to v podstatě, přímo mě to vedlo k jednomu konkrétnímu místu, které se mi zdálo zajímavé, tak jsem se na něj zaměřila a prostě byly tam takové stavby, které tvořily nějaké celky a mezi těmi stavbami byl geoglyf, který teda znázorňoval mapu světa. No, já jsem měla potřebu si to nafotit a prostě později, já jsem to zase na delší dobu uložila, pořád mi to nedocházelo, ale pořád jsem měla takové silné nutkání, abych ten obrázek, který jsem nafotila, překreslila. Tak jsem ho překreslila a až vlastně při téhle práci, když jsem ten obrázek kreslila, jsem viděla, že ta mapa je trošku odlišná od současných map. No tak jsem se zaměřila na tu lokalitu, která byla jiná, a říkala jsem si, aha, no tak to je zákres, chybný zákres v té mapě, to není nic neobvyklého. Jenomže já jsem se na to podívala a první vlastně myšlenka, která mě napadla, byla, že pokud kdy existovala Atlantida, tak je právě tady. Jenomže já jsem o tom vůbec nic nevěděla, takže jsem se tomu začala smát a říkám si, ty asi jsi se úplně zbláznila, jak ty by si mohla najít Atlantidu, když o ní nic nevíš. Jenže zase mi to nedalo spát, zase se mi ta myšlenka pořád vracela, ty sny se mi vracely, tak jsem si prostě šla věc typy, kde lidé nebo ty badatelé nebo věci typují tu lokalitu tý Atlantis a zjistila jsem, že vlastně je to po celém světě. Vůbec je to úplně jedno, protože klidně jsou nálezy i u Japonska nebo u Ameriky nebo u toho a já si říkám, tak to je ale zvláštní, tak pokud někde byla, tak kde teda vlastně byla, ale to, co mě vlastně k tomu nastartovalo a donutilo, abych začala pracovat s tím, bylo to, že vlastně v té lokalitě, kterou já jsem našla v té mapě starý, nebo předpokládám, že starý, tak vlastně tam ta Atlantis byla typovaná. Takže já jsem se na to místo prostě zaměřila, začala jsem shánět informace, měsíce jsem studovala texty, četla, malovala, kreslila do map a všechno. A vlastně ona jedna ta informace potvrzovala tu druhou. Já jsem pomalučku začala skládat takovou atlantskou mozaiku, kdy jsem viděla, že vlastně ten Platón hovořil úplně konkrétně o jednom místě, o jednom konkrétním místě. Jenom my jsme prostě nebyli schopni, protože hovoříme o velmi vzdálené době, nebyli jsme schopni tu myšlenku rozšifrovat a proto vlastně se Atlantida přesunula do Atlantického oceánu. Heraklovy sloupy vlastně hlavní vodítko toho vstupu k té Atlantidě nebo k tomu určení té lokality té Atlantidy nám vlastně přendali na Gibraltarský průplav, udělali z těch dvou skal vlastně tyhle sloupy a Atlantis přešoupli do Atlantiku. Vědci tvrdí, že mapovali dno atlantické a tvrdí, že nenachází tam žádné známky potopeného ostrova nebo nějaké pevniny nebo prostě nějakých takových věcí. To znamená, že ten Atlantický oceán je dle mého názoru fakt pasé. A pouhý mýtus. Až si myslím, že je to záměr přesunout tu Atlantidu do toho Atlantiku, aby prostě ty lidé ji najít nemohli.
Jinak já si myslím, že to byla tak, ne, nemyslím, vím to, ten Platon to popisuje, že ta Atlantida byla tak ohromná a rozšířená říše, že se nejednalo o žádný ostrovní stát, ale o celý kontinent. A o celý kontinent, který ležel přímo vlastně ve středu našich kontinentů, tedy mezi Afrikou a Evropou. Ona vlastně, ta Atlantida, tvořila velkou část té Afriky, velkou část Evropy a mezi tím ona byla, protože Středozemní moře ještě tenkrát nebylo, byla tam pouhá slaná jezera, oni tak vlastně s tím fungovali, to Středozemní moře vzniklo až daleko později. Já pokud jsem tu mapu mohla přirovnat, zda by mohla být skutečně pravá, tak jsem přišla ještě na další věc, že vlastně Velká Británie, ostrovy Velké Británie byly přímou součástí Evropy. A v této době, ještě co já tu Atlantidu popisuju a vycházím z té mapy, tak vlastně ta Británie je ještě spojená s tou Evropou. To znamená, že k tomu kataklizmatu došlo mnohem později a ještě to je před tím rozdělením té Británie, což by mělo být zase nějakých 10-12 tisíc let zpátky před tím Kristem, což teda naznačuje i tu teorii zpátky té Atlantidě a k tomu, že ta mapa by skutečně mohla být autentická nebo mohla by popisovat skutečně tu zem, jak tenkrát vypadala. Je tedy Atlantida opravdu pod mořem? Nebo co se vlastně stalo, že ji potopili? Celý ten kontinent, to musel být obrovský kolos. Atlantida, jak říkám, znova připomínám, že nebyla pouhým ostrovním státem, byl to celý kontinent. I uprostřed těch kontinentů konkrétně budu teda hovořit, protože zde nemám ty mapy a ty obrázky, abych vám to mohla ukázat, tak hovořím přesně o části uprostřed Středomoří, tedy Sicílie, kdy okolo té Sicílie byl vytvořen tento masivní kruh země, která spojovala všechny ostatní ostrovy a i ostatní ty protilehlé země zemskými mosty. I tak teda to je vykresleno na té mapě. A když došlo k té kolozi, k tomu kataklizmatu, kdy oni, i když byli natolik vyspělí, tak zřejmě buď to nějak ocenili, nebo to přišlo tak rychle, že na to nedokázali reagovat, protože ono bylo zničené vlastně 3/4 toho Středomoří, tak tento střed, tato kulatá část té Atlantidy byla skutečně úplně rozbitá a potopena. Zbytek ale toho území vlastně ono mělo stoupnout moře v té době až o 120 metrů, takže bylo zalito opravdu skutečně hodně té pevniny a potopeno mnoho ostrovů, včetně bohužel i toho středu té Atlantidy, ale a předpokládám, nebo jsem o tom přesvědčená, že bylo zničeno i to její hlavní město, o kterém stále mluvíme, o tom zlatém krásném městě, které spojovalo ty pruhy té pevniny a toho moře a uprostřed byl překrásný palác. Ten palác byl vlastně na nevelkém pozemku a tížili ho vlastně tuny zlata a drahých kovů a soch, které tam lidi nosili jako obětiny, ale i soch všech těch králů, kteří tam vlastně by v té Atlantidě panovali. A byl to, když bychom to vzali tak logicky, tak to byl hodně malý kousek země, která při tom kataklizmatu, když to přišlo, musel být potopen jako první. Takže obávám se toho, že najít toto zlaté město asi bude už dneska nemožné, protože bude pod šílenýma nánosema sedimentu a zeminy a snad možná i celý hor, já nevím, protože prostě to asi bylo první část, která zmizela. Vlastně, když se ta krajina zalila, tak ty lidé z té pevniny už nedokázali tu Atlantidu rozlišit, vidět, protože oni už viděli jenom čistý moře, čistý rozlitý moře. A proto vlastně vzniklo to, že Atlantida zanikla celá.
Je to nesmysl, protože na tu rozlohu, jakou ta Atlantida měla, musela minimálně 3/4 té Atlantidy muselo přežít, i když by uteklo dál do vnitrozemí nebo se přesunulo dál. A já jsem přesvědčená o tom, že právě další vývoj toho Středomoří, včetně Mezopotámie a Egypta a Libie, že právě pochází z pozůstatku této pradávné říše. A jsem přesvědčená o tom, že vlastně i my, ta naše část tady k té Evropě, se táhne, takže jsme v podstatě, že Atlantiané byli naši prapředci. Jenom nechápu, proč je to stále tak utajováno, proč se s touto informací nejde ven, protože to, co já tady povídám a mohla jsem na to přijít já jako laik, musí ty archeologové nebo ty věci vědět. Takže mám pocit, že se tady prostě jedná o zakázanou historii, že ta Atlantida měla něco, o čem my prostě nemáme vědět. Samozřejmě tam byl různý druh lidí na té Atlantidě a asi bychom se k tomu nejblíže přiblížili, když si přečteme ty řecké, starořecké mýty a o těch bozích a o těch polobozích a o tom všem, tak si myslím, že asi to bude vyprávět takový nějaký příběh, který navazuje přesně na tu Atlantidu. A Řekové to musí vědět, protože Řecko konkrétně podle toho, co jsem dohledala, já jsem to vlastně netušila, tak Platon popisuje, že Atlantis byla kruhovou zemí a že k sobě měla obdélníkovou část země. Ta země byla vytvořena přírodně a částečně byla obdělávaná i krály po celá staletí a tisíciletí, až ona tvořila v podstatě takový pravidelný obdélník. A Platon přímo ten rozměr uvádí toho obdélníku a já, když jsem to vlastně četla, tak mi napadlo, no, to je takový malej stát vlastně, jenom ta obdélníková část té Atlantidy. Ale ona, ta část vlastně se nikdy nenašla, protože vlastně to kataklizma bylo ohromný, zničilo celou tu krajinu a my vstupujeme do toho, že vlastně už je všechno úplně jinak. Takže my dneska, když se podíváme doma, tady můžeme tam najít Atlantidu, protože tenkrát bylo všechno úplně jinak. No a jak jsem pracovala, tak vlastně ten trojúhelník mi úplně cinknul do očí, protože on je vidět v podstatě i z té satelitní mapy. Je tam takový jistý obrys toho obdélníku. A když jsem vytvořila jakoby hranici toho obdélníku a změřila ji, tak jsem se téměř shodovala s čísly od toho Platona. Navíc podle té mapy vlastně ta Atlantida měla, ten obdélník atlantský měl ležet hnedka vedle té Atlantidy a to přesně souhlasí. To znamená, že já jsem přesvědčená, že Řecko je pozůstatkem, nejenom Řecko, oni jsou teda i ostatní, samozřejmě celé to Středomoří, ale Řecko konkrétně obzvlášť bylo součástí obdélníkové země té Atlantidy a přímo patřilo k Atlantidě. Proto si myslím, že Řekové byli ve své době velice vyspělí, mudrci, máme tam 7 dílů světa, stavby úžasné, které se nedají k ničemu přirovnat a které už nebyly nikdy se nemohly ani opakovat, protože my ty technologie prostě neznáme. A prostě Řekové sami o sobě jsou výjimečným národem, úžasným a výjimečným národem. A je mi hrozně líto, že vlastně tou kolonizací Říma, která nastala potom, tak vlastně ty Řekové to svoje prvenství jakoby potlačili a od té doby si myslím, že vlastně už se nedostali vůbec nikam a že už vlastně jen přežívají. Když takhle mluvíte o těch mapách, máte ty mapy nafocené na vašich webových stránkách, kdyby se diváci chtěli podívat? Ano, ano, všechny mapy jsou na webových stránkách, je tam i ten geoglyf, je to konkrétně v článku ostrov, poloostrov nebo pevnina, je to takový, jak i já tomu říkám, takový mini e-book, protože já jsem se snažila to nějak zdokumentovat a předat dál. A tam vlastně je celá ta stránka těch obrázků a je k ním tam i podrobný popis a vysvětlení. Ano. Jinak na těch stránkách také nalezneme Atlantis v článcích 1, 2, Atlantis 3 a tam je přesně rozepsaný celý to povídání, o čem povídám a také rozbor Heraklových sloupů, kde mohly nebo nemohly stát kde a jaká je vlastně ta skutečnost. Jak vlastně ty věci, které já jsem
našel, vlastně jenom potvrzují tu teorii toho, že se opravdu jedná o Atlantis. Vy jste na začátku zmínila, že byste si přála, aby se tato civilizace ponaučila, aby jsme nešli v těch samých nějakých chybách nebo v těch šlépějích. Co konkrétně to podle vás je? Co bychom se měli, nad čím bychom se měli zamyslet, co bychom měli změnit? Měli bychom se zamyslet nad tím, že lidský život je, že vůbec nejenom lidský život, život, všechno živí je vlastně to nejzácnější, co vlastně můžeme mít. A my v dnešní době, jako bychom tento instinkt ztráceli. My neustále jsme v ohrožení nějakých válek, neustále nějaké zbrojení, místo aby ta civilizace vyvíjela, aby šla dál, aby mohla fungovat, aby prostě v 21. století lidi neměli hlad nebo žízeň, což si myslím, že je prostě úplně naprosto základní věc, která ty lidi vede dál k tomu pokroku. Pokud my tohle nechápeme a nejsme schopni si stále nakládat, protože všichni víme, co se teď děje, všichni víme, co nám hrozí. Je to vlastně zkáza jedné civilizace během okamžiku. My stojíme na prahu té zkázy. A vlastně ta Atlantis nám vypráví o tom, že oni byli taky vyspělí, byli úžasní, byli prostě na nejvyšší špičce té doby a nezanikli atomovou válkou, ale zanikli prostě takovouhle živelní pohromou, kdy během okamžiku se celý svět sesypal a ta Atlantida se vlastně, ty obyvatelé, ty Atlanty se vlastně roztříštili po celý té zemi a už se nikdy nedokázali dát dohromady. Pokud my nepochopíme to, že vlastně bychom se měli zastavit, měli bychom začít uvažovat, co je to úcta k lidem, co je to láska, co je to štěstí a nepouštět přesný opaky mezi ty lidi, aby byli vystresovaní, aby měli existenční problémy. Pokud takto lidi přemýšlí, my se nemůžeme dostat dál, nemůžeme přemýšlet, nemůžeme mít čistou hlavu, nemůžeme nic těžko vymyslíte nebo se nad něčím pozastavíte, pokud nebudete mít peníze na nájem nebo dokonce na jídlo. A ta doba bohužel tady je. A to je hrozně špatně a proto já si myslím, že my na to, jak jsme vyspělí, znova říkám, my dokážeme řešit věci ve vesmíru už úplně bravurně. Máme tam dalekohledy, máme překrásné snímky z toho vesmíru a máme úžasné vědce po celém světě. A na druhou stranu ty obyvatelé prostě neustále jsou strašeni a je jim vyhrožováno. Oni nemůžou prostě ze sebe něco vyprodukovat, i kdyby tisíckrát chtěli. Já bych ještě tady k tomu strašně ráda dodala k tomu mýmu příběhu, jak se mi vlastně všechno přihodilo, že se vlastně otvírají nějaké ty transformační kanály informační, které k nám přichází a myslím si, že bude těch lidí, jako jsem já, stále víc, kteří to budou takhle podporovat a budou vytvářet různý, budou vlastně odhalovat všechna možná tajemství, která nám doposud byla skryta a měli bychom se z nich učit. Teď je otázka, jestli teda to tajemství přijde, protože se z něj máme poučit, nebo jestli máme jenom odčinit nějakou křivdu, která byla spáchána konkrétně k té Atlantis, která já jsem přesvědčena o tom, že ona nezanikla proto, že tam prostě upadla nějak morálka a ty lidi se prostě už byli tak zhýčkaní a to vůbec. Vůbec, protože to mohli vyprávět, pokud to dávali do mýtu. To znamená, že Poseidon potřeboval zničit Atlantidu, musel k tomu mít důvod, takže lidi byli špatní, tak on ji zničil. Ale tak to nebylo. Na té Atlantidě přišla prostě živelní pohroma. Hovoříme zde o konci doby ledové, kdy prostě ten svět procházel velkýma změnama. A prostě není to nic nadpřirozeného, je to prostě normální běžná věc, která se v tom Středomoří děje běžně. Já bych zde ráda ještě uvedla v rychlosti jeden příběh, který mě potkal teď nedávno, když už jsem byla taková trošku nešťastná ze všeho, že vlastně nemohu tuhle informaci předávat dál, že to není tak jednoduchý. Tak jsem vlastně slídla jeden film,
který pojednává o anglické ženě, která žije v Anglii, je zhruba to 10 let stará věc. A je to teda pravdivý. Ta žena dostala velmi obyčejná, normální žena, rodina, práce, nic. Ta žena dostala velmi intuitivní informace, že nalezne ostatky krále. I ona o tom nevěděla vůbec nic, začala teda, nejdřív myslela, že je blázen, pak se začala utěšovat, pak začala hledat veškerou literaturu k tomu historickou, začala vlastně bádat, jak to bylo, kde teda mohlo zůstat, kde to no. Všeobecně bylo známo i doloženo do historických knih, že prostě tento král padl někde v boji, nikdo neví kde. No, ona se jakoby začala s tím králem podvědomě scházet a on ji naváděl k tomu, kde vlastně ty jeho ostatky jsou. A ta žena opravdu to místo těch ostatků toho krále našla. To je neskutečný. Byl, vlastně on odpočíval na parkovišti zabetonované pod betonem a asfaltem. Ona dokázala sehnat peníze, dokázala sehnat tým, dokázala to tady rozkopat a opravdu ty ostatky najít. Jedná se konkrétně o Richarda III. Anglického krále, mluvíme zhruba o 500 letech zpátky. Tato paní Filipa se jmenuje a tato paní opravdu toto dokázala, což je úplně neuvěřitelná věc, protože ona vlastně přímo potvrzuje, jak ten informační kanál funguje a jak pokud ta informace má přijít, jak ji dostaneme a jak bychom asi ji mohli poslouchat a vlastně tu informaci použít. Vlastně pointa toho byla, že ten král byl potom skutečně pochovaný v Anglii, byl pochovaný, byl udělaný veliký pohřeb a královna Alžběta dala této paní nějaké vyznamenání. A hlavní vlastně, o čem mluvím, to je to, že oni ho v podstatě očistili. Očistili tu jeho legendu, která byla pokřivená, že to byl špatný král a vlastně to skončilo takhle nádherně. Já bych se k tomu dovolila přirovnat, protože ten příběh je hodně podobný, ty informace prostě chodí. Ale já jsem teprve na začátku, takže já ještě nejsem šťastná tak jako ta Filipa z té Anglie, která toto dokázala, ale myslím si, že to je prostě úplně úžasná věc a že od roku 2012 se v každém případě něco děje a ty informace dostáváme. A co je vaším cílem? Co byste chtěla dokázat nebo vybádat ohledně Atlantidy? Chtěla bych, aby si lidé uvědomili, že Atlantida nebyl mýtus, že mýtus je to, co nás historicky učí o tom, že před 10 000 lety byly na naší zemi vyspělé civilizace, což samozřejmě mnoho z nás to nemusím ani připomínat, protože když si připomeneme Jižní Ameriku, tak samozřejmě tam je tolik nálezů, že nepochopitelných nálezů, který my nedokážeme vůbec ani pochopit, technologie, stavby, vše. To znamená, že já bych tímto nálezem, vlastně mě ta informace přišla, já jsem ji měla zpracovat, měla jsem ji předat dál. Předávám ji dál proto, aby si lidé uvědomili, že nejsme nedotknutelní a tak, jak dneska si myslíme, že jsme nejvyspělejší civilizací, může během sekundy může být všechno jinak a můžeme se vrátit úplně zpět na prvopočátek všeho. A může zase ten svět celý vznikat znova. Ráda bych také připomněla, že tu Atlantidu i očistila taky, protože není to mýtus, je to skutečná historie a tím pádem ti lidé nezahynuli, nebyli zničený, protože oni byli špatní. Ano. A my bychom měli, pokud my tento fakt přijmeme a začneme v tom Středomoří opravdu pátrat a hledat, tak my ji objevíme. My ji objevíme skutečně. My tam nalezáme spoustu vzácných lokalit, ale neumíme to určit k tomu, nebo neurčujeme, že by to mohla být Atlantida. Je velice zajímavý, že například Řecko, Itálie nebo Egypt při svých nálezech podmořských, kdy našli velice významná stará města potopená, přiznávají, oni to veřejně přiznávají, že ty stavby, ta města jsou postavena na dalších, daleko starších stavbách a že nevylučují, že ty stavby mohou pocházet z Atlantidy. To znamená, že Řecko, Itálie i Egypt hovoří o Atlantidě,
a o tom, že ty jejich nálezy by mohly mít cosi společného s Atlantidou. To znamená, že nám asi něco uniká. Podle mě oni musí mít informace, musí to vědět a podle mě z nějakého důvodu ty informace nepouští dál. Ale v 21. století už je taková technologie, kde si myslím, že už je to opravdu na spadnutí. A pokud mně telepaticky takhle tato informace přišla, tak prostě se to místo má nalézt. A pokud my to místo jakoby odkryjeme a připustíme, že to mohla být Atlantis, musíme si uvědomit, že naše civilizace byly dávno před 3000 lety před Kristem. A že nějak zmizely, něco se stalo. A na kolik tisíciletí ty civilizace zmizely? To znamená, že pokud by se to mělo opakovat, tak může se to stát, že my zase na dalších, já nevím, 5000 let prostě zmizíme úplně z povrchu zemského. Proto tahle informace přišla. Určitě to má nějaký významný důvod a věřím tomu, že lidi, kteří mě budou poslouchat a na ty mapy se podívají, nebo kteří se tím zabývají, takže prostě mi budou moc pomoci s tímto výkladem, s touto teorií, protože já se domnívám, že vlastně všechny lokality typované v tom Středomoří jsou pravé, že jsou poctivé. To znamená, ať typovali na Krétě lokalitu, protože tam všude oni říkají, tak to asi byla Atlantis, nebo na Maltě, nebo na Sardinii, nebo na druhé straně Španělska, na té západní straně. Já jsem přesvědčená o tom, že to jsou pozůstatky právě z té Atlantis, proto ty lidi vlastně to dávají dohromady. Ale oni si musí uvědomit, že se musí dát dohromady a my mluvíme tady o 3 kontinentech. A to bude asi těžký, aby se dali dohromady, začali přemýšlet, začali bádat a celou tu atlantskou historii zdokumentovali a dali dohromady. Byla by to je můj sen, byla by to překrásná práce vytvořit to Středomoří, například 3D projekt, kde už by tam byly vytaženy ty města, protože naši vědci mají dalších 200 měst potopených, už o nich vědí, ale samozřejmě je to spousta práce, spousta peněz, takže budu vytahovat. To znamená, že to Středomoří je prostě úplně poseto a je to prostě úplně evidentní. Ten Platón nikdy nepsal o Atlantickém oceáně, nikdy nepsal. Pro ty řeky vlastně to Středomoří byl celý svět. Oni ze začátku mysleli, že vlastně to jejich svět končí za Sicílií. Sever a západ podle Homéra, který sepsal dějiny k tomuto, ne k tomuto vlastně toho Středomoří, tak on vlastně popisuje, že sever a západ této země je téměř neprozkoumán. To znamená, co by hledali Řekové na hranicích Gibraltarského průlivu. To je prostě milná myšlenka, špatně pochopená a později prostě přendaná k tomu, aby ty lidé tu Atlantis nemohli odkrýt z nějakého důvodu. Máme tady velmi významné lokality, nebudu jmenovat, já myslím, že všem dojde. Je to lokalita, kterou uznává celý svět a která prostě si nese to své prvenství. Ano, a nese si ho už, já nevím kolik, 100 let, 200 let a chce si ho nést dalších 1000 let, protože prostě z toho profituje. Ano, mají tam úžasné nálezy, prostě je to takový zlatý grál archeologů. I pokud my odkryjeme jinou lokalitu, konkrétně ta Atlantida by se přiznala a ta lokalita se otevřela, ty Atlantis, tak se obávám, že o toto prvenství by tato země přišla. A myslím si, že z nějakého důvodu, že to bude možná i podstata toho, proč vlastně Atlantis se stále bere jako mýtus a proč nepřiznají ty nálezy archeologické a ty skutečnosti, které tam jsou, k tomu, že by to opravdu mohlo patřit k té jedné zemi, k tomu jednomu ohromnému impériu, z kterého jsme zřejmě my všichni vznikli. Ano? Vy se na vašich stránkách zabýváte i mnohými jinými tématy a dotýkáte se tam i tématu UFO. Myslíte si, že Atlantida byla založena mimozemskou civilizací? Tak, jsem přesvědčená o tom, že v každém případě atlantští králové měli jiný základ, než mají lidé. Jsem přesvědčená o tom, že tam žilo několik druhů lidí, že tito lidé buď to
že by byly tak vyvinutý formou evoluce po nevím kolika, teda milionech let, si nemyslím. Ať se podíváme, kam se podíváme, do jakýkoliv země, všude se setkáváme s tím, že ty bozy přilétly z vesmíru, z nebe, že tam také odlétly, že ty lidi učili, že prostě měli nadpřirozené schopnosti a tak dále. Já jsem přesvědčená, že na té Atlantidě opravdu byl zvláštní druh těchto obyvatel, kteří dominovali a pod nimi teprve byly další druhy těch lidí, protože v té době muselo existovat několik druhů lidí, to znamená, že my nyní nacházíme z těch dob. Já mám tady ještě připravených pár jakoby vodítek, které bych té Atlantidě chtěla uvést, to bych ještě v rychlosti chtěla uvést a rozloučit se. Ano, to znamená, že začala bych tím, že Atlantis nebyla ostrovním státem, ale byla celým kontinentem. Neležela v Atlantiku, jak jsem již popisovala, ale uprostřed Středozemního moře. Byla to součást Libye, Malé Asie a Evropy. Libie tenkrát byl popsán celý kontinent, tedy africký. To znamená, že když si představíme kontinent té Afriky, tak si můžeme představit, jaká to byla rozloha. Heraklovy sloupy nikdy nebyly na Gibraltarském průplavu. Heraklovy sloupy jsou posunuty daleko dál. Zase se to rozvíte všechno na mých stránkách, kde to rozepisuji podrobně. A tudíž nemohla nikdy Atlantida ležet v Atlantickém oceáně a ani Solon, ani Platón tam nikdy neumístili. Staré mapy vlastně, pokud se podíváme na staré mapy od Homera, jsem našla nejstarší mapu například, tak ti Řekové si představovali tu svoji zem jako kulatý plochý disk, který je přiklopen nějakým nebeským poklopem, že vše se točí okolo té země, okolo toho středu a okolo té ploché země, okolo toho disku proudí oceánská řeka. Ta oceánská řeka nebyla tak široká, aby se do ní vešla celá Atlantida, což byl vlastně úplně prvopočátek mé práce, kdy já jsem se podívala, srovnala jsem si tu starou mapu, vzala jsem si tu Atlantidu, tu rozlohu té Atlantidy a zjistila jsem, že ona není vůbec kam dát. Dle mého názoru ten Solon tohle musel vidět taky. Myslím si, že měli i mapy k tomu, přesně od těch kněží egyptských. A vlastně on zjistil, že jediná možná lokalita té Atlantis je právě tam, kde pocházelo tenkrát to Řecko. A z nějakých důvodů, jestli politických, nebo nějaká víra k tomu vedla, protože přece my jsme Řekové, my jsme nejvyšší tady národ, nejvyspělejší, tak my nebudeme poslouchat, že jsme se vlastně učili něco od někoho, kdo byl před náma. Oni to taky zřejmě nechtěli uznat a to si myslím, že je hlavní důvod pro to, proč ta Atlantida vlastně se z ní stal mýtus. Vlastně Středozemní moře je vnitřní moře Atlantického oceánu. To znamená, že klidně Platon mohl ohovořit o Atlantickém moři tenkrát, protože opravdu celé to Středomoří je vnitřní moře Atlantického oceánu. Při kataklizmatu vlastně a zkáze té Atlantis měla zaniknout celá ta obdélníková nebo tři čtvrtě té obdélníkové země té Atlantidy. Později Platon popisuje, že vlastně Řecko postihla podobná pohroma, že ho postihla v podobném termínu, snad ve stejném termínu a že z toho jednoho celku té země nasekala prostě tisíce ostrovků, holých skalnatých ostrovků, z kterých vlastně už nebylo nic, ta země byla úplně rozbitá. A to je ta obdélníková část země, o které hovořím, nebo jsem hovořila před chvíličkou. Hranice vlastně toho Řecka v tom tvaru toho obdélníku je zachována až dodnes, což když se podíváte na hranici Řecka, uvidíte to a myslím si, že toto je atlantský pozůstatek, že oni to v sobě mají podvědomě daný. Nálezy, o těch jsem mluvila. U Sicílie byl nalezen vrak lodi, v kterém bylo, z kterého bylo vytaženo několik prutů olicharcha.
Tento vzácný kov byl čistě kovem atlantským, byl to jejich výtvor. Je zajímavé, že právě u Sicílie, přesně o lokalitě, o které hovořím, se našel tento vzácný kov. Já si nemyslím, že tam byl nějak zapomenut nebo že byl někam převážen. Prostě je to pozůstatek další a další důkaz vlastně té Atlantidy. Na Atlantidě měli lámat kámen v barvách červené, černé a bílé. Z toho měli stavět domy, byly tam z toho dlážděny cesty, mozaiky překrásné a všechno. Je zajímavé, že naproti Sicílii, naprotější Sicílii mají pláže v těchto barvách. To znamená, že na jednom místě se lámal kámen, to znamená, že tam byly lomy barvou tohoto kamene a hnedka naproti mají takové pláže. To nemůže být náhoda ani samo sebou. Dále Platon popisuje, že na Atlantidě bylo mnoho chrámů, mnoha bohů. Já bych ráda připomněla, že Malta nebyla vždy ostrovem, že to byla přímá součást Atlantidy. A pokud se podíváme blíž na Maltu, tak zjistíme, že Malta má snad na kilometr čtvereční, na to, jak je malinká, má jeden kostel nebo statek nebo nějakou farmu. Oni prostě jsou posetý kostelem a chrámem a samozřejmě už nemluvím nebo nezdůrazňuji ty megalitické chrámy, které tam jsou a které vlastně z té Malty tvoří tak úžasný a nepostradatelný vlastně historický ostrov v té lokalitě. Ale je tam prostě spousta chrámů a my víme, že chrámy nebo města celá se stavěla na předešlých městech, předešlých chrámech. A já jsem přesvědčena, že pokud bychom se na to podívali blíže a chtěli prozkoumat ty lokality pod těma kostelema dnešníma, že bychom našli prastarý pozůstatky a vlastně celou integritu z té Atlantis, protože zřejmě Malta sloužila jako nějaký háj toho odpočinku. Platon dále popisuje, že na Atlantis byl velmi oblíbený jedlý kaštany. Já bych ráda připomněla, že jedlý kaštany jsou v celé Itálii oblíbené, i v Řecku, ale v Itálii hlavně. A že například u sopky Etny na Sicílii je nejstarší posvátný strom tohoto druhu. Další krásná věc, která by mohla navazovat. V neposlední řadě bych ráda připomněla to, že vlastně egyptské pyramidy v Gíze se pyšní tím, že by měly mít co společného se souhvězdím Orionu, s jeho pásem. Všichni známe, všichni jsme to viděli. Podle mé teorie to, co jsem dohledala, hledala jsem, snažila jsem se najít taky nějaké souhvězdí, chtěla jsem si tu Atlantidu taky dopasovat do toho Orionu. Ta mi nepasovala, ale ukázalo se mi tam, že koresponduje ta poloha přesně se souhvězdím Labutě. Myslím si, že Labutě není o nic méně významné souhvězdí než celý Orion a že je ještě významnější, protože ta Labutě se vlastně nachází uprostřed Mléčné dráhy. Je to vstup do naší galaxie a vlastně odsud měli přicházet všichni bohové, kteří přilétali na tu naší planetu. Takže pokud ta Atlantida nebo ten plánek té mapy souhlasí s tímhle souhvězdím, tak si myslím, že už není vůbec o čem mluvit a že je to prostě úplně jasná a daná věc. Kristýn, viděla jste film Aquaman? Viděla, ano. Je tam nějaká podobnost Atlantidy? Strašně zajímavá věc tam byla, ano, byla tam strašně zajímavá věc, že oni vlastně, když šli, měli hledat nějaké to místo toho krále potopeného, takže jeli na tu Sicílii a potom vlastně hledali další pozůstatky i v té Sahaře. Tak to jsem byla úplně v šoku a říkala jsem si, no tak to je úplně úžasný, jenom mě přesvědčili o tom, že to, co mluvím, protože já jsem to Aquamena samozřejmě viděla až daleko později, než když jsem tohleto dala dohromady všechny ty informace. Takže to jsem z toho byla opravdu úplně překvapená, jak vlastně ty informace proudí a jak jeden to dá, kousíček dá do toho filmu. Já zase tady kousíček natáhnu přes kameru nebo přes ten svůj web a já si myslím, že ty informace se prostě schází a že ta Atlantis má určitě v nejbližší době být odkryta a potvrzena. Já vám chci z celého srdce poděkovat za poutavé vyprávění, za
za veškeré informace, které jste stáhla, načetla, vybádala. A myslím si, že mnoho diváků budou také tak unešeni, jako jsem já. Děkuju vám za rozhovor a budu se těšit třeba ještě někdy na další pokračování. Mám ještě to hodně, bádám stále dál, protože stále přichází nové informace. Já bych sem chtěla moc poděkovat Cestám k sobě za zprostředkování tohoto rozhovoru, protože tato informace opravdu má jít dál. Chtěla jsem říct, že pokud někdo má předat informace dál a je naladěn stejně tak jako já nebo paní Filipa z té Anglie, že je velice těžký a složitý, aby vás vůbec někdo poslouchal, aby v dnešní době vás prostě nevyhodili nebo lidi neslyší. Neslyší a nechtějí slyšet. Takže já věřím tomu, že jsem aspoň někoho oslovila, že jsem tu informaci předala dál a že jsem splnila svůj úkol a že budou přicházet další a další informace, kterýma budu moct tento projekt podpořit a potvrdit. Mějte se krásně, nashledanou.